Jak se u nás kouřily banány? Být rodičem dospívajícího dítěte je dnes velmi těžké. V jednom kuse musíte být ve střehu. Tuhle ráno jsem vešel do kuchyně a nachytal syna, jak si bere banán z mísy s ovocem. Co chceš dělat s tím banánem? Zařval jsem. Chci si ho nakrájet a zamíchat do vloček, odpověděl. Může být. Neměl si v úmyslu to kouřit, že ne? Co, vločky? Ne, banán, ty drzoune. Tuhle jsem četl, že všichni za zády svým rodičům kouříte banány. Začalo to zajímat. Jak se kouří takový banán? Chtěl vědět. Nekouří se celý banán, jenom slupka. Díval se na mě s úžasem. A jak se to dělá? Nic tu na mě nehraj. Moc dobře víš, o čem mluvím. Vezmeš šlupku, oškrábeš ji, rozetřeš, usušíš a nakonec vykouříš. Proč? No protože potom budeš mít halucinace. Nejdřív jste měli marihuanu, pak LSD, teď máte banány. Tu se ani trochu nestydíš? Hele, tati, chtěl jsem si opravdu jen připravit snídaní. Jestli to uklidní, nasnídám se a pak ti slupku odevzdám. A jak můžu vědět, že jsi ji neoškrábal ještě než jsem přišel? Tak mě prohledej! Zaječel. V tu chvíli vstoupila manželka. Zajímalo ji, co se děje. Nachytal jsem ho jaký banán, oznámil jsem jí. A co je na tom špatného? Zeptala se. Copak vůbec nečteš noviny? Spousty dětí v téhle zemi banány kouří a pak mají vidiny. Jaké vidiny? No, to záleží na druhu banánu. Manželka vypadala vyplašeně. Cítíš se dobře? Proč si všichni myslíte, že jsem blázen, když nechci, aby moje dítě kouřilo banány? Vykřikl jsem. Dobře, jestli tě to tolik trápí, tak přestaneme banány kupovat. Jistě, a hned si je začne kupovat v obchodech bez našeho vědomí. Takhle máme aspoň jistotu, že dostává jen kvalitní banány. A co kdybychom mu dovolili, aby kouřil před námi a tím ho z toho dostali, navrhla žena. Já nechci kouřit banán, zaječil syn. Už vlastně nechci ani ty vločky. Máš pravdu. Vykouříme si banán všichni společně a uvidíme aspoň, co na tom ty děti mají. Máš štěstí, že máš tak moderní rodiče. Začal jsem seškrabovat šlupky a získanou hmotu roztírat. Pak jsem to prudce usušil a nakonec nacpal do 3 dýmek. Usadili jsme se všichni 3 v obývacím pokoji na koberec a začali pokuřovat. Asi za 10 minut jsem se zeptal syna, co vidí. Vidím, jak maminka zezelenala. To není halucinace, řekla manželka. O 5 minut později jsme se všichni uchylili na jednotlivé toalety v domě. Tak to jsou ty vidiny, o kterých všichni tolik mluví.